Největší velikonoční trhy v České republice otevřou své brány na Staroměstském a Václavském náměstí a na náměstí Republiky už za pár dní. Ani tentokrát nebude chybět bohatý program. Probíhat bude denně, a to až do 28. dubna. Třeba na pódiu na Staroměstském náměstí se vystřídá více než stovka účinkujících. Můžeme se tedy těšit na pěvecká vystoupení, a dechové kapely a mažoretky, cymbálovky a staropražskou muziku. Organizátor trhu připravil řadu novinek. Trhy ozdobí například živá dekorace. Bude spočívat ve surfíních, muškátek, milion bells a tak budou umístěny v květnicích. Třeba tato dekorace bude umístěna na Václavském náměstí na některých domech. Jednou z novinek je kompletní rekonstrukce stánku na tomto náměstí. My jsme rádi, že se pořadatelé uchýlili k tomu, že se budou nabízet primárně tradiční gastronomické pokrmy pro Českou republiku a zároveň zde budou tradiční česká řemesla. Zároveň i v souladu s akcentem na ekologii budou používány recyklovatelné materiály. Všechny servírovací prvky, nádobí a další věci budou splně kompostovatelného biologického materiálu. Na oslavu Velikonoc v Praze budou dohlížet policejní hlídky, kterých bude v daných lokalitách přirozeně více. Co se týká Václavského náměstí, budou zde umístěny city bloky, nicméně policie se bude snažit tak, aby jejich opatření sloužila pouze ke zvýšené bezpečnosti, nikoli k nějakým represivním opatřením vůči návštěvníkům trhu anebo hlavního města. Návštěvníci trhu se mají opravdu na co těšit. Najdou zde i oblíbené fotokoutky, či se budou moci stát součástí interaktivních programů. Lenka Castillo, Televize Praha.